Odněkud z hlubin vesmíru k nám pronikají tajemné záblesky záření gamma, stopy nejmohutnějších explozí, jaké jsme dosud poznali. Co je jejich zdrojem? Vstupte s námi do astrofyzikálního ústavu Amsterdamské univerzity. Najít zdroje těch obrovských záblesků gamma, to vyžadovalo hned od začátku velkou mezinárodní spolupráci. Vysvětluje hned úvodem jeden ze dvou hlavních osob projektu, italský astrofyzik Luigi Pirro. A jeho nizozemský kolega dodává. Do sledování záblesků jsme museli zapojit kolegy z mnoha zemí Evropy. Navíc jsme museli mít k dispozici také pozorování od astronomů doslova z celého světa. Pátrání po zdrojích tajemných záblesků gamma začalo náhodně už koncem 60. let minulého století. V roce 1967 vypustili obě tehdejší světové mocnosti, Spojené státy a Sovětský svaz, špionážní družice. Ty měly pátrat po pokusných atomových výbuších v atmosféře. Ty špionážní družice byly tehdy vybaveny jednoduchým Geigerovým počítačem, jaký mám zde na stole. A ten uměl pouze zachytit záření gamma přicházející ze všech stran. Neuměl tedy zjistit směr, odkud záření přichází. A k tomu jsme potřebovali víc takových družic. Tak se podařilo zjistit, že záblesky gamma nepocházejí ze Země, ale že přicházejí z celého vesmíru. A rázem to byla velká záhada. Ke sledování záření gamma neexistuje optika, čočky nebo zrcadla. Musíme použít techniku dírkové komory. Je to obdoba prastaré kamery obskury. Na jedné straně je deska z otvůrky, na opačné pak deska citlivá na gamma nebo rentgenové paprsky. Princip dírkové komory je jednoduchý. Ukážu vám to na papírovém modelu. Toto je, řekněme, otvůrek v kameře obskuře. Tato ploška představuje citlivý materiál a moje baterka je zdroj záření gamma. Záblesk gamma vytvoří skvrnku na citlivém detektoru v závislosti na směru, z něhož přichází. Abychom získali velice přesně polohu zdroje, musíme mít velmi maličké otvůrky. Vznikající obraz zdroje je pak velmi slabý. Vyřešili jsme to tím, že jsme do desky vytvořili mnoho malých otvůrků. V této naší masce je dokonce 20 000 otvůrků. 30. dubna 1996 byla na oběžnou dráhu kolem Země vypuštěna italsko-nizozemská družice Beppo Sachs. Jejím úkolem je zachytit záblesky gamma. Ten rozhodující okamžik nastal po mnoha pokusech 28. února 1997. Tady vidíte záznam. Před zábleskem tu nebylo nic. Záblesk na pár sekund a pak zdroj zase zmizel. Protože pozorujeme velice vzdálený kosmický zdroj záblesku, použili jsme na naší družici přístroje s velmi úzkým pozorovacím úhlem, které jsou navíc mnohem citlivější. Jsou jako teleobjektiv u fotoaparátu. 8 hodin po záblesku záření gamma, zaznamenaného 28. února 1997, zachytili přístroje družice Beppo Sachs ze stejného zdroje poprvé také silné záření rentgenové. To pak přicházelo po mnoho dalších týdnů a měsíců. Na místo záblesku, které tehdy objevila družice Beppo Sachs, se zaměřila i řada optických dalekohledů. Na Las Palmas, ve Španělsku, Nizozemí, Gruzii, Indii, Austrálii, na Havaji, ve skalistých horách, ve Spojených státech, ale i v Chile. Všechny observatoře, včetně Hubbleova kosmického dalekohledu, pozorovali optický objekt, který odpovídal původnímu zdroji záblesku gamma. Mohli jsme tak upřesnit, že zdroj tohoto záblesku leží daleko mimo naší galaxii, v hlubokém vesmíru. Při záblescích gamma se uvolňuje nepředstavitelně velké množství energie. Stejné množství by naše Slunce vyzářilo až za 1000 miliard let. Co může být zdrojem takové energie?
astrofyzikové předpokládají, že to mohou být hmotné hvězdy, které na konci svého hvězdného života dospěly do fáze černého trpaslíka. Jejich vnitřní jádro se zhroutí do známé černé díry. Pak v hlubinách vesmíru vzdálených od nás 5 až 10 miliard světelných let dochází ke skutečně největšímu divadlu světa.